Maminka prožívá. No, tady. Ohromně. Ohromně. Vypadáte celkem dobře, nejste nějaká unavená. Ne, to dojde až na konci hodu. No, jak ten průběh se prožíval, jak jste to při tom organizování, kolik jste naděli v dolečku napekli, nebo kolik dní nespíte, prozraďte. Kolik dní nespím, no ježiši, to já už ani nepočítám. Jo. Já ty dny nepočítám. No a co jste napekli?
zákusky. Kolik? Koláčky. Můžete říct na kameru kolik? To není tak snad tajné. Koláčků tam bylo asi 1000. To máte domluvené, to máte domluvené, že tam mají taky 1000? Zákusků 16 druhů, takže asi tak. No. A řízku? Řízku to včil půjdu klepat. Půjdete klepat? Včil to půjdeme. A vína? Vína, no já nevím, jestli 50 litrů bylo nachystané. A Slihovice? Slihovice nic nechtěli. Nechtěli? Ne, to na Horňánsku bychom vypili spíš to že Slihovice. Že pije horko. No je teda, skutečně vám to vyšlo, takže to je pěkné. No. Takže děkuju. To nebývá běžte, zvykem, že běžte, to božící. Běžte klepat ty rýsky teda, děkuju zatím, já jdu pokračovat, děkuju. My jsme spokojené a šťastné, proto se usmíváme. A vám já tež. Jako domácím. Jako domácím, no takový to povzbuzení a podpora, super, prostě užíváme si to krásný počasí, všechno je tak, jak má být. A vy co, chodíte ráda na hody? Určitě. Jste tady má taky? Ne. Odkud? Ve Bzence. Ve Bzence, a ve Bzence máte hody? Tam máme půď. Tam máte půď. Já to musím vypnout tu kameru, já tady dneska budu spát. Tak už vítajte, jak to vypadalo, když jste byla vy taková, mladá, jak tyto děvčata. No, tak také tolik jaký byl ten průběh ty horu? Ale v Čilech už málo, všechno upadá. Není to takové, jak to bylo? U nás v Lanžotě a říkají, že všady to upadá, ale jak vidím tady toho národa, tak tady asi ne. Aha, tak jste Lanžoťánka, že? Ano, a co tu děláte? Máte tady nějakou rodinu? Tady kamarádky. Kamarádky. Kamarádky obě. No, paní Hurová, dobrý den. To je pěkné, jste tady. Dobrý den. Tak co? Spokojená ve Svatoboryce? No já vždycky. Já tady mám kamarádku z Moravy krásné zemi a pravidelně sem jezdím a jsou spokojená vždycky. A tady je to prý lepší jak v Lanžotě, je to pravda? No tak tady je jich hodně víc nastrojený, to je pravda jako. No a je to tady jenom, co se mě teda tady jako tak nelúbí, že je to namíchané, že kdyby ten průvod byl trošičku takový uspořádaný. Podvok, ale po všech. Nádhera, to je přehledné a je to úplně nezajímavé, jak tady. Tak jim to musíme jít, dobrý den. Měli jste jít do povědňa dojít. Já jsem byl zase v Blatnišce. Já jsem byl v Blatnišce zase, tam měli slavnost v kostele, takže. No. Tak se ještě možná uvidím, děkuji. Já jsem říkala, že budu to přičítat, no, ale to se nedá. Už tam míšají všetci. Aha, to se nedá, no. No, tak oni to nechcou asi tady. No, tak. No. Tak se musíte zaměřit příště rok na to lepší. Ano, tak děkuji, mějte se, děkuji. Toníku! Zdar, je, tady je kamarád. Kam utěkáš? Dáme Kerchov. Tak je zkratka.
Už jsem to měl v záběru. Jako jediný. Ale spadlo to. Řekni, ty to tam bylo, co lidi ani udělali.